Takže čau lidi, tady je Matez s 2 téčkama a dneska si tady zahrajeme už po druhé Combat Master. Minulý díl sice nebyl tak dobrý, ale stejně natočím druhý díl, protože jak jsem slíbil, tak musím víc točit. A kdybych chtěl točit jenom díky tomu, že byste dali dobrý hodnocení tomu, tak bych natočil vůbec, protože většinou mám tak 2 lajky, 0 komentářů a pár zhlídnutí. Takže jdeme na to. Zahrajeme se tady zase Combat Zone a jak minule vám to zase střihnu a až budu ve hře, tak s váma zvolím. Takže už jsme tady ve hře. Zkusím teďka skočit k tady té soše. Sebrat zbraně a utéct odsud. Někdo tady je. Vzal jsem dobrou zbraně a utekl jsem. To znamená, že by to mohlo být OK. Tam ještě nějaký bod přistává, tak bychom mohli za ním jít. Protože nebudu mít zbraň. Musíme jít asi víc na blízko, jinak se do něj netrefím. Já mám hrozný aim. Já ho musím dohonit. Nesmím ho nechat utéct. Má zbraň nebo ne? Jo, 0 nábojů, super. Takže už nám došly náboje, takže nám ta zbraň je teďka úplně k ničemu. Můžeme ho zkusit jít umlátit, ale to se asi nepovede. Kdyby chvilku stál, tak ho můžu umlátit rukou, ale on má zbraň. Jsme mrtví. A zvu se máma, až budu v další hře. Už jsme v další hře. Ta taktika s tou věží byla celkem v pohodě, ale teďka bych zkusil jít někam jinam. Třeba takhle sem, tam by nemusel někdo jít. Podívám se nad sebe, někdo tam nejde. Ono by bylo co nejlepší spadnout se tady na ten balkon. Jo. Jsme tady. Můžeme si potom, když tak koupit. What? Dobře, tak se zahrajeme aspoň tady, no. Tak já jsem třeba nejhorší hráč. Já se prostě zabiju na full damage. Teďka zkusíme hrát něco jiného. A co to teda načte? What? Jo, ono mě to vyhodilo. Počkat, já to vyřeším. Už jsme zase tady zpátky. Bylo to fakt divný, nechápu, proč nás to vyhodilo. Jdeme tady do tady tohohle prostě, nevím, jak se mu říká. Co jsem teďka řekl právě. Tady musíme vzít zbraň. Dobře, našel jsem nějakou zbraň. Jo. Aha, takže tohle bude mod, kde musíme najít zbraň a zabíjet ostatní lidi. Tak to je celkem cool. No, to je jedno. Neumím mluvit. Ani trefovat, jako dída.
Tenhle mod jsem nikdy předtím nehrál, takže to je poprvé. Yes, já mám sekírku. Chytej. Šmejde. Tohle modu moc nechápu. Tohle... Já fakt nemám mluvit. Tenhle mod moc nechápu. Nevím, co tam máme jakože úplně dělat. Mrkovnice to bude lepší. Tady jsou spíš borci na blízko. Hodím po někom kunaj. Chytej. Aha, ta brkovnice má 0 nábojů. Zase si mohl ověřit možná dřív, než jsem riskoval. Dejte mi zbraň. Dík. Děkuji. Mrtvej. On má kunaj jeden, tak to si vezmu. Já neumím komentovat vůbec to video. Sorry za to, že komentuju tak blbě. Ale já jsem zvyklý, že se soustředím a jsem ticho a u toho hraju, ale teďka, když natáčím video, tak komentuju, že jo. On to má 0 akáčko. Dobrý. Dal jsem ho. Máme 2 granáty. Dobře. Tam byl nějaký bodec. Já fakt moc jako neumím komentovat, jo, takže sorry. Dobrý. Už jsme jenom 3 živí. Myslím, že tady ten bodec má taky jeden život. Aha. Já už máme poslední život. Já už se asi chápu. Vy musíte být co nejlepší, máte 3 životy a mít co nejvíc skillů. A ještě přežít. Této borce umlátím. Tak ne. Byl jsem 3., co se zdá. Kolik za to dostanu expů, by mě zajímalo. Halo? Musíme chvilku počkat, než se to načte. 0. 0 expů jsme za to dostali. Ne, 3300 něco. Tak dobře, já si myslím, že by to pro dnešní video mohlo být všechno a uvidíme se u dalšího videa. Zdar!